vyštěhnutí přihrávky. Karim Benzema. Adresátem podařené kolmice je Kaká. Fantastická šance. Výstavní rána. U balónu už je soupeř. Real Madrid. Do šance se dostávají hráči Realu. Nechytatelná rána. Časný zákrok. Sergio Ramos vybojoval míč. Nevyzpytatelný Ronaldo. Nedovoleného zákroku se dopustil hráč AC Milan. Arbitr je posílá do oslabení. Vytáhl červenou kartu. Možná sám neví, proč fauloval, protože k tomu nebyl jediný důvod. Krásný gol. Zeď splnila svůj účel. Rozhodčí gestem naznačuje výhodu. To u něj není. Rozhodčí ukazuje na značku pokutového kopu. To je trefa. Takže by teď. A zpátky k němu. Posílá mu pěkný míč. To je šance. Trefuje břevno a míč se odráží do hry. Kopku vystavila obrana. Fantastická šance. Střelu zlikvidoval skutečně bravurně. Výhoda rohového kopu pro Real Madrid. Hledá si prostor ke střele. Rána do tyče. Překvapil soupeře netradiční přihrávkou. Marcelo. Elegantní klička. Riskantní spust. Nechytatelná rána. Cristiano Ronaldo. Fantastická šance. Přece jen střela. Velmi chabá střela. Velmi hezky našel spoluhráče. Opět ta je mu skočil. Nevyšel, ale i tak to byla hezká akce. Bez problémů proběhl takový kus hřiště i s míčem na noze. Cristiano Ronaldo napadá soupeře. A byl obrán o míč. Fantastická šance. Chystá se ke střele. Ráně vystavil stopku. Obětavý blok. A tohle je snaha obrat Kaká o míč. Faul a nedivil bych se, kdyby ho doprovodila karta. Rozhodčí sáhl pro žlutou kartu. Navíc budeme svědky slibného volného přímého kopu. Tak to se dá určitě proměnit a dá se to taky hodně slušně zazdít. Uvidíme. Vynikající zakončení. Přesným zákrokem ho zastavil Pepe. Rozpíhá se ke střele. Krásný gol. Nádherně oklamal obránce. Fantastická šance. To samou by měl přinést i dnešní zápas. Tak pojďme na to. Minulý zápas jim nevyšel a prohráli. Uvidíme, zda to dnes napraví. Je tutovka. Šance pro bílý balet. Chystá se ke střele. Vynikající zakončení. Kdyby šance. Ronaldo obešel obránce jako loutky, tentokrát tedy si říkat gólman. Že by šance. Skvělá příležitost. Vyráží a další šance. Excelentní trefa. Nedovoleného zákroku se dopustil hráč AC Milan.
Rozhodčí uděluje žlutou kartu. Umí kopnout standardku jako málo který jiný hráč. Tyčka Cristiano Ronaldo vypadá. To byla rána. Práce Kaká. Nenechal míč spadnout a střílí. Výtečný první zápas. Má balón, brank, nádherný únik, teď už ho nic nezastaví. To Ronaldo provedl znamenitě. Skvělá střela. Benzema. Fantastická šance. Bude se radovat. Znamenitá střela. Vytáhne sudí za tento nedovolený zákrok kartu. Faul a volný přímý kop. Teď je to jedinečná příležitost strhnout vedení na svoji stranu. Podobných příležitostí už mnoho mít nebudou. Z této budou chtít jistě vytěžit maximum. Už stihl Cristiano Ronaldo, vypálil znamenitá střela. Skvělá příležitost, výborně. Co bude teď? Kdo se zmocní míče? Báječná trefa. A míč zcela. Gól! A skóre je opět srovnané. Skvěle vypálit. Dani Alves ho zastavil čistě. Našel ho pěkným pasem. Kaká si s Beckem poradil. Penalta, jasná věc. Výstavní rána. Na svou stranu to je otázka. Co pak asi společně vymyslí? Nachází ho dobrou přihrávkou. Teď to Benzema udělal skutečně parádně. Bezprostřední nebezpečí od míčka. To trefa je posouvá do vedení. Velmi hezky našel spoluhráče. No tak tohle krásný gol. Tohle míč spoluhráče nenajde. Dokázal se uvolnit. Soupeře zbavil míče čistým zákrokem. Výhoda. Soupeře našel svoji přihrávku Kaká. Ronaldo provedl znamenitě. Fantastická šance, skvělá střela.